má být část Česka pod sněhem, která konkrétně platí to pro polohy 400 metrů nad mořem a výš v Čechách a na Vysočině, Danielo. Přesněji to ukáže mapa. Zajímavé přitom je, že většina Moravy a Slezska bude mít docela obyčejné podzimní počasí a sníh tam bude i na horách padat jenom přechodně. Dobrý večer. Ráno na jezerce začínalo dnes ještě zelenou trávou. Dopoledne ji ale pokryl sníh a podobně se dnes proměnily všechny horské polohy na 800 metrů nad mořem v Čechách. Teď se ale sněhové vločky stěhují ještě níž. Do rána se ochladí tak, že už od nadmořské výšky 400 metrů zůstane České, České republiky. Tady máme České Budějovice. Právě tenhle obrázek může být zítra třeba i pod sněhem. Další ukáže, jak to vypadalo dnes ráno na Milešovce. No a poslední snímek naznačuje, že. A tam se přece jenom našla místa, kde nepatrně prosvětlo slunce skrz oblačnost. Teď ale aktuálně celá východní polovina republiky pod deštěm, vysočina pod sněhem a na severu a jihu Čech už taky sněží. Můžeme počítat s tím, že nad 400 metrů to bude do rána nová sněhová pokrývka, která bude zůstávat ležet v těch nižších polohách se sice bločky taky můžou ukázat, ale zřejmě se rozpustí. Všimněte si, jak oblačnost přichází od jihu a kolik tam ještě zbývá, takže pro zítřejší noc skutečně zůstává ještě spousta oblačnosti, která se bude od jihu směrem na sever přesouvat přes Českou republiku. Takhle to vidí detailní model střední Evropy. Na východě dešť, tyrkisová, fialová znamená sněžení. Všimněte si, že jsou to takové dva pásy, které se přes Česko jakoby přelévají. Nejvíc z nich zůstává venku západ Čech.